Lidi, vítám vás u dalšího dílu League of Legends. Dneska máme šarlatovou Poppy, tak uvidíme, co s ní zmáknem. Ještě budu nastavovat zvuk, takže to možná spadne. Jenom ať víte. Tak už nás to přihlásilo. A teďka zase pro změnu nic neslyším, to je úžasné. Člověk nastaví zvuk a pak to stejně nehraje. A přemýšlím, jestli je dobrý si brát nějaký... Nemá žádný, že nemá žádný styl. Tak vezmu... tak vezmu tohle. Tak, teďka máme dokonce mid. Nastavení, zvuk, celková hlasitost. Já bych řekl, že tohle je ideální, úplně v pohodě to teďka bude. Hej, já jsem si to zapomněl potvrdit. Sakra. Dáme tam 10%. OK, dobré. Zrodili se poskoci. Jo, super. Takže teďka už to slyšíme teda. Tak se nám ukáže, jak vypadáš. O, ta Poppy předtím se mi líbila. Víc. No, takhle to bude lepší mnohem. Nazar. Pojď za mnou, pojď, vidni to. Pojď za mnou. No, pojď. Dobré, mám ho. Jaj, kdo? O, dobře, jak chcít. Tak nic nevyšlo. Čau, už je pryč. Ty keci jsou dobré. Shit, já tam nejdu, pod tu věžku tam nejdu. Jak to mám udělat? Nechci jít pod věžku. Dobré, mám. Haha. Mám ještě 20. Ale dostaneš rekt akorát. Schovej se, prosím tě. Nechci tě tu vidět ani. Bum. Sakra. No, pojď si za mnou. Pojď si pro freekilla. Pojď si pro tatínka. A dostáváš, co? Bolí to od věžečky, co? Ale já bych potřeboval ten... styl. Sakra. Nepovedlo se. Potřebuji blučko. Dobře se to odrazilo, úplně luxusně. 4. Pojď, zavři ho. Nemám manu. Sorry man. Já tomu taky dám 100%. Hej, Garen. Vyzmiz a nevyžírej. Dobre, už jde back. Mám Dčko? Jo, mám Dčko.
se pade. Proč jsem se vrátila? No to já nevím, proč jsi vrátila. Úplně těžko říct takhle z hlavy. Nepřítel byl zabit. Super. 3-0. Krása. Krásná práce. Taky dal štítem po hlavě. Lol. To ne, to nechceš. Fakt, nemyslím si. Dobré. Doufám, že jsem ho nepromáčkal. Tak tohle už je moc vtipné, ale. Pojď, zabij to, jo, dobře. Haha, to jsem neměl ulti. Master Feeder, ještě že tu byl, tyhle. Shit, tam nejdu. Jak to vypadá na topu? OK, jdu jim gank. No, doufám, že nikoho nepotkám, to by nebylo pěkné, teďka junglit. A potkat někoho. Bum. Přesně tak. Shit, to se nepovedlo. Mně nešlo zmačknout Ečko. Sorry, man. Second round. Potem! No a co, že se ztratila? No nic, ale musím zpátky na ten mid. Sakra, to jsem si nevšiml. Ne, fakt. Stop pinging, vej. Sakra, došli na mimana. Tevaj. Tak to jo, to je fajn, když to odvede všechno ze sebe. Zdechni. Plus, feedni to. Feedni to. Já ho zabiju štítem. Já ho zabiju štítem. Nezabiju štítem. Shit. No. Pěkně. Ne, nestihnul jsem to. Potřebuju pomoc trošku. Tak to se nepovedlo. Sakra, on má healing, to není fér. Čit. Uf. Ty ten hrdina určitě nejseš. Jo no, nemyslím si, že jsi hrdina. Docela bych si zdřímla. Pojď za mnou, pojď. No tak, já ho potřebuji stunnout. Shit. Dobré, stihl jsem to. Čekat, Erko, že bych ho použil. Přemýšlím o tom velice. Pojď. Pojď, sej mi to! Shit. Už tu nikdo není. Co? Dostáváš rek? Co trošku?
Nemáš rád popy? Ode dneška určitě nebudeš mít. A to jí hraju jenom občas. Jak by to vypadalo, kdybych jí mainil, ty vole. Popy je OP. Mám dokonce ještě štít, krása. Tak Riven. O. Stun krásně. Na blízku. Má i na dálku. No, nerozčiluj moje kladivo, dostaneš rekt. Sakra. A blbá moucha. Ale mi vletěla do oka, omlouvám se. Nebo dám si blůčko ještě? Stihnu to? Nekompromisní. Kolik máme? 8-3. LOL. No já vám asi těžko pomůžu, Oši. Tak tohle nemá cenu. Dobře. Pak si skočím ještě na redko. Hned si koupím bodky. Neviděl tady někdo kolem hrdinu? Tak, tohle to potřebuju na... Na... Tohle to. Ne, fakt? Ty jsi blesk, kámo. Dělej. Popi se vrací. Pojď za mnou. Sakra, já to nestih. Ještě s tou popy ještě neumím, no, pořádně. Proto mám jenom 1-0. Aha! Nepovídej. Tak se to zabíjí, pod věžkou, pěkně. Jo, je to těžší, než to vypadá. Přesně moje řeč. Normálně za tebe nehraju, tak proto je to těžší, než to vypadá. Dechni. Dobré. Paráda. Redko i blůčko, paráda. Dokonce fajná farma. No paráda. Tu máš. Dechni. Paráda. Doufám, že... Master Feeder nemá žádný stun, to by bylo fakt nevinné, kdyby měl stun. Dechni už, věžko. Šit. Uf, stihnul jsem to. Jsem ho viděl, jak odcházel. Nevím, jestli šel na mě, anebo jestli šel právě na bot. Ještě jsem ho nezahlíd, takže doufujeme, že šel na bot. Já už tam běžím. Ne, tady je, na midu. Teda na midu, na topu, pardon.
Pojď, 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 ale. Krása. Dobře. Já vám tu mezi tím pomůžu s farmou trošku. Mě si nevšímejte. No dobré, já vám pomůžu. Sakra, pomáhám na topu a padá mi mit. Sakra. Těch 50 ještě počkám, takže chviličku. Těch 50 to vydrží. Run for your life! Tak nečekané. 3v1, to bylo nečekané jak cíp. Boom. Paráda. Jdu si dát draka. To mělo být na vrchní lineu, akorát jsem se netrefil. Nič to! Já to zničím. Dobře. Parádně. Překaženo. Některé věci jsou moc důležité, abychom se jich vzdali. Ty brzdio, 3v1. F, pojď. Ne, nefidni to. Jeden je můj. Free kill. Sakra. Dobře. 3-0-1. Je tu někdo ještě, ne? Co to bylo za kec? Nope. Nejdu. To je magoři, fakt dala. Já vám to můžu akorát stunnout. A nebo hubru mi dá. To by mi nevadilo. Manu, já nemám manu. Tak nic. Jsi na to bulučko. Hební. Boha, hební. Bum, pěkně. Blučko, pěkně. Dostaneš rek. Mám. Proč nemůžu? Ne, jde. 4. Bum. Jdem. Tak, co si dáme dál? Kris, krvá může. Vaše věž byla zničena. Ne, fakt. Nezastavitelný. Někdy si fakt říkám, jestli ty hlášky jsou vůbec nutné. No, líbit se mu nemusíš, ale sejmi ho. Sakra. Když Jirka.
Ty jsi to chtěl vyžrat sám. Pěkný. Asi jdu pro Redko. Redko je moje. Bum. Paráda. Jsem na cestě. I'm on the way. Ale tady někdo je. Kde jsi? Já tě hledám. A nemůžu tě najít. Nebude mě někdo obcházet. Ale frikile. Pojď sem. Jsi můj. Tak ne, tak prý ne. Fko dělej. To si můžu zabít aspoň. Tady je Garen někde. Vedle. Ne, tak to není Garen. Ale můžu si ho zabít. Nech mi ho. Ty. Ah. Vyžírka. Mám jenom 3-2-0. Teda, 3-0-2. No, Garen vyžírkává, ne? To ze mě by taky skoro ani neměl. Pěkný. Pohoda. Já jdu sem. Tady zničíme věžku pěkně. Shit, došla mi mana. No pojď za mnou, pojď za mnou. Bum, pěkně mi to ubralo. Shit, potřebuji ten štít, dobré. Ale free kill. Nerozčiluj moje kladivo. No, přesně tak, nerozčiluj kladivo. Ale pan si zkouší. Chceš ukázat Alohomora? A nebudeš tu. Otevřu ti oči. Really? What the f... Ten měl tak 10 HP. Minimálně. Teda maximálně. Překaženo. Tady není možná, aby mi takhle... Utek. Tři, jedna, dva, sakra. Jsi mrtvej. Řeknu ti to na rovinu. Stop pinging, le. Dělej. Ten to feedne. To říkám. Ten to taky feedne. Lomo. No, pojďme. Tady si skočíme na draka. Sakra, tak oni si dali draka. Sakra. Nevyšlo.
Sakra. 4-2 do. No super. To je nehorázně super. Nepřítel běsní. Tak jo, no. Váš tým zničil věž. To je dobré, to je dobré. Hlavně, že tam teďka nikdo není. Ale aspoň, že to bylo jeden za jeden. Já už jsem taková. Nikdy nezůstanu ležet. Lol. Nikdy nezůstane. To je fajn. Boom. Ne, fakt? Boom, vlastně. Dobře. Ach jo. Dobře. Pojď sem, freakile, já tě chci mít na výstavce. Super. A já zdechnu. Nic to říkám. Už nemělo cenu jít do ní. Nepřítel byl zabit. No, vypadá to velice bledě. Ach jo. Chce to větší farmu, 99 je hrozně málo. Nepřítel byl zabit. Aha, já mám největší farmu ze hry, OK. Teď už ne, ale měl jsem. Někdy to prostě jeden musí udělat sám. Spojenec byl zabit. Feeduju to, no tak co s tím mám dělat asi. Dávám, tak poběžíš tam nebo nepoběžíš? Překaženo. Zase vyžírky. Překaženo. Nebudou vyžírky, sakra. Budou. Nepřítel byl zabit. Nekompromisní. No já tam nejdu za, proti dvou. Nemáte to tolik feedovat, hoši. Zajímavý kec. Ale jsem na cestě a ty jsi můj. A nebo já jsem tvůj. Musím jít zprava. R! Sakra, já to nestih. Au, to docela bolelo. No? 7-3, no, dá se. Není ideálka, ale dá se. Redko potřebujeme. Tam to feednou.
Dobré. Paráda. Tak já to přiznávám. Ztratila jsem se. O, ústě ten šíp. Lol. Některé věci jsou moc důležité, aby... No už běžím. No jo, furt. Těžko říct, že by jsme byli na jejich spawnu? To je asi možné. Jop. Že bych je odpálil zpátky do toho? 3, 2, 1, BUM! Štít. Třeba ten štít, tak nic. Nic za dubé. Hned se vrátím na tu běžku. Teda na tu. Takže to stíhám. Haha. Nevyšlo. No já tam nepoběžím teďka najednou. Že jste se rozhodli. Bčko. Tak a zavřem si ho zezadu. Kde je? Tady je, aha. Aha, zavřem si je. Tak kde zavřem? Au, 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 au. Pojď. Pěkně. Vozík by se mi taky hodil. Ale na něco jiného. Já budu třeba... Dám do toho všechno. Styl. Tak ne. Jo, tak ty se rád bereš. Teďka nás zavřou, takže čau. Au. Ne, fakt. No, dobré. Hej, ty si moc věříš, kámo. Nechoď tam ven. Tě, chuj. Nepřítel byl zabit. Někdy to prostě jeden musí udělat sám. Ne, jednou je prostě jeden, chuj. Ještě to musím chvilku vydržet. Musím to za chvilku opravit, jo. Kámo, ty si běžíš. No to je super. Inhibitor, pojď, inhibitor. No, dobré, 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 dobré. To malení, shit. Sakra. Ne, fakt? To jste zjistili brzo. Já to nebudu feedovat. Ani omylem. Shit. No čtyř zářez, jo. Ne, fakt. To jsem si fakt nevšiml. Tyhle, to má bleskové... Bleskové reakce. Zabili tě.
Fakt? Nevšiml jsem si. No, to je super. Překaženo. Překaženo, no. A tak to vypadá, když se překazí překažení. Jo, jdu si pro redko. Nebreč tam. F. No, to je super. Já si jdu pro redko. Pak si jdu pro blučko. No, už jsem si myslel, že to chce stýlnout. Jakože chtěl, ale nevyšlo mu to. Tak a za chvilku se tam portnu na Vardu. To bude paráda. Nevystýluješ. Moje. To by vážně měla být práce pro hrdi. Tak jo, no. Tři culíky, ty vole, to je práce pro hrdinu. Nehorázná. Doufám, že se tomu hrdinovi líbí. Pro případ, že by se jdi ode mě. Mate. Super. Jo, ještě dal to letět mohlo, jo. Dobré. Ne, fuck. Nevšiml jsem se. Aha. Au, dostávám rek. Nezastavitelný vyžírka, no. To sedí. Lol, on to ještě feednul. Paráda, takže toto je pro dnešní duše, já se s váma loučím, dejte like a mějte se, čau čau.